otázka teď bude směřovat spíš do pozice soutěžícího. Oba dva jste stále na vrcholných soutěžích. Jaký máte pocit, když soutěžíte v České republice a když soutěžíte v zahraničí? Řekněme mistrovnivé nebo mistrovství světa. Jaký máte pocit? Jak je to srovnatelné nebo nesrovnatelné? Tady v České republice je tam, máš tady rodinu, známý, všechno, takže to takový to fandění je tam trošku jiný, ale zase mi nepřipadá, když se podívám v prostě na univerz, tak pokud jsi dobře připravený závodník a těm lidem se tam líbíš, tak je v podstatě jedno, kdo seš, odkud seš, tomu konkrétně v té nabě, tam to fandění je docela dobrý. Teď to vrátím obráceně zase, když si uvědomím, že soutěžíš x let a zároveň i tuším asi 500 tom, teď rozhoduješ jako poroce, pokud se nemýlím, tak z pozice poroce seš víc klidnější, nebo i taky tam je třeba nějaký to, nebo si to řekneš si, jo, je tam strašně moc lidí, kvalitních lidí, koukáš, abys to všechno zvládl správně, jak to vnímáš? Rozhodně, rozhodně. Když jdeš závodit, tak jsi tam sám za sebe a když se tam v podstatě, já to tam skoro měli přežít, protože tak jsi připravený, tam horko, prostě, kdy tam spíš co 20 minut, tak na tom, že někdy křeče a podobně, že jsi takový trošku mimo pohled. Když si to pak srovnám, když sedím jako by po roce a koukám na ty závodníky, tak v podstatě z vrchu, když jsi ten závodník, tak na to máš úplně jiný pohled, i když jsem zažil toho po roce dole. Je to prostě úplně něco jiného, nikdy nechápeš nějaké vyvolání a podobně, který chápeš, když jsi dole a jsi tam po roce, tak tam na to nahlížíš úplně jinak. Samozřejmě to chce vždycky sklidu rozmyslet, ale ta tréma, nebo ani ne tréma, ale nějaká zodpovědnost tam je, protože já ty lidi chci zhodnotit spravedlivě. Je to spíš o zodpovědnosti, než o nějaké trémě. Samozřejmě, že tam nastoupí 20 lidí a máš velmi rychle důsledu vybrat nějaký rozpříčkovat, kde potřebuješ, tak to dá docela dost práce a dost odpovědnosti, abys to udělal dobře na vás. Šárko, ještě otázka na tebe. Ty, když startuješ v České republice na domácí scéně nebo v zahraničí, tvůj pohled na konkurenci, tvůj pohled na porotu, tvůj pohled na to zázemí, nebo na to napětí tam, nebo na vůbec jaký průběh tý soutěže. Jak ty to vnímáš vůbec jako závodník? Já ať je to tady, nebo někde venku, tak se snažím po konkurenci moc nekoukat, protože člověk už je v takovém stavu, že neumí zhodnotit sám sebe. A čím víc sledu toho boj, tak tím víc si věřím. Takže se snažím to moc nesledovat a nesleduju konkurenci v podstatě ani v průběhu přípravy, protože si myslím, že rozhoduje ten den na těch závodech, ta porota, co tam je. Takže potom nějaké řešení, že tenhle měl dopadnout líp a tenhle hůř. Myslím si, že to je opravdu ten den, tam jak stojí člověk, tak má za sebe vydat to nejlepší a neřešit nic okolo. Fundovanost české poroty je fundovanost poroty v zahraničí. Jak to vnímáš ty, tvůj názor, jak z pozice závodníka nebo z pozice poroce? Já bych ani jako závodník, ani jako poroce ten verdikt té poroty nespochybňoval. Je tam dostatek porotců a vlastně dělá se to průměrem, takže si myslím, že to není vždycky o tom jednom poroci, že by někoho chtěl upřednostnit. A fundovaní jsou určitě jak v Čechách, tak mimo republiku, většina z nich jsou bývalí závodníci, velice úspěšní, jak u nás, tak v cizině. Takže určitě si myslím, že tam sedí lidi, kteří tam sedět mají. A není to právě o tom, že by tam byly dva rozhodčí, ale většinou víc jak sedm, což už o něčem vypovídá. Je to tak, já si myslím, že to samý, v podstatě i do toho jsem šel, i z toho druhu jsem šel do domy. Když se podíváte na úspěšnost české scény v kulturistice a fitness, viděli jste, oba dva jste byli na soutěžích na jaře, na podzim, ať už pozice poradce nebo soutěžícího. Jak si myslíte, že Česká republika je úspěšná z pozice kulturistiky v NABě? Co se týče konkurence, ten univerz v Anglii je prostě... Je tvrdý. Přestože jsme
malá země, tak si myslím, že máme hodně kvalitní závodníky. Teď třeba je plno nových juniorů, kteří jsou na tom mnohdy už líp než normální dospělí chlapy. Takže si myslím, že v České republice se bude ještě hodně v České republice v loňském roce 2017 se konaly pouze dvě soutěže, ale 2018 už to by to mělo být jinak, měly by být 3-4. Dřív třeba taky byly 3-4 soutěže v roce. Jak vidíte tu naplněnost na konkurenceschopnost na české scéně? Dále jsem na český. Dobrý. Já si myslím, že chlapů je poměrně dost, že chlapy už od přírody jsou prostě bodovnější, takže chtějí závodit. Jediné, co mě mrzí, že málo holek nebo žen. Díky tomu, teda, že teď je hodně kategorií modelů, tak se ta sledovanost trošku zlepšila, že klasická kulturistika jako u žen už není tak populární. Asi ty modely jsou teď takový trend a nový směr, takže si myslím, že to přitáhne těch závodnic víc. To je jediné, co mě tak trošku na tom mrzí. Vlastně je lepší být třetí z 15 než třetí ze 3. No a?